Ahoj všichni, máme tady teda pokračování na včerejší story time a pokud jste ho neviděli, puste si ho, protože tohleto video prostě navazuje. A já bych to nepokecávala a rovnou bych šla na to. Skončili jsme teda u toho, že jsem při písničce Sorry běžela přes celou tribunu nahoru. Tam bylo asi 20 sekuritáků a všichni mě viděli, že běžím z té tribuny. Takže teď jsem prostě nemohla jen tak si jít jiným vchodem. Takže já jsem to zabočila na záchod, kde jsem asi 10 sekund stála a přemýšlela, co budu dělat, jestli se vrátím, nebo co bude. Tak jsem si vzpomněla, že vlastně tenkrát u toho merče, že tam byl ten vchod dole, normálně na ten plac, tak já jsem se sebrala, sprinta jsem hodila dolů ke schodům, teďka tam byly jezdící schody, tak já ty schody brala po pěti, normálně jsem běžela, zakopávala jsem o svoje nohy a teďka slyším, jak z písničky Sorry se najednou mění v Beyoncé. Říkám, doháje, musím to stihnout, protože hnedka potom bylo Confie in Me a to jsem si nemohla nechat jako ujít. Tak já jsem teďka běžela takhle přes tu halu, teďka ty lidi prostě tam, ty zmerče a ty sekuritáci všichni koukali, co se děje. A já jakože jsem předstírala, že jsem byla na záchodě, tak jsem vyndala ten jančinej lístek a ta ženská, jo běž. Takže já jsem běžela takovýho sprinta. Teď jsem byla vevnitř. Security a všichni. Já jsem prostě nevnímala, běžela jsem takhle, tady jsem to vzala, tudy podél týmí tribuny, tam u toho zábradlí, většinou jsem byla teda na druhé straně. A teďka ty lidi, co seděli vedle mě a přede mnou, tak na mě koukali, jakože co tam dělá. A teď já jsem se sedla do té 13. řady, což bylo asi metr od těch lidí, vedle kterých jsem seděla, kam oni prostě nechápali. Já jsem se tam sedla a teďka furt jenom, Jani! A teďka ty lidi tady vedle mě prostě ať už drží hubu a vlastně vůbec co tady dělá, vůbec nepochopili, jak jsem se tam dostala. No a pak najednou se mě Janča všimla a říkám, Jani, jdeme, pojď, dělej. A ona, ne, až na konci písničky Confie in Me. Říkám, Jani, pojď, prosím, ne, až na konci. Tak jsem si říkala, no tak nějak to dopadne, hele, tak asi nebudeme v první řadě, ale prostě nějak to dopadne. Byla půlka písničky Confie in Me a Janča se sebrala z té řady a šla. A já jenom, tyho, ona už jde. Teď jsem prostě popadla ty věci a šla jsem taky a ty lidi úplně naštvaný, protože já jsem jim šlapala na nohy, prostě jejich děti jsem tam mlátila svýma batohama a prostě chtěla jsem být v té první řadě, tak jsme teda šli. Teď jsme vylezli z té uličky a tam na kraji seděl sekurita. A tam byly další tři, jo. Ale prostě tady přímo před náma seděl sekurita. A teďko on se na nás zaměřil. Jakože zpátky. Sedněte si zpátky. A já jenom, já nepora. To dáme. Teďka se začaly zvedat i lidi z ostatních řad. A teďka se tam vstoupili vedle nás. A jenom, tak jako buď teď nebo nikdy. Tak jsme s Jančou vypálili dopředu. A ten sekuriták se zvednul a úplně jakože... No a jak jsem se zastavila, to bylo vidět na tom videu a teď jsem se podívala na týny a říkám, tyjo, tak jako to není možný, když jsme tady už prostě před první řadou, tak musíme se tam nějak dostat, tak jako půjdu nebo nepůjdu. Teď se týny podívala na mě a ukázala jako pojďte a na tom videu je úplně jasně vidět, jak já jsem zařvala yes. A to yes jsem zařvala na to, jak týny ukázala pojďte. Takže my jsme si něčeho vypálili a lidi, my jsme v první řadě. My jsme byli s Janičkou v první řadě u pódia metry od Týny. Byly tam teda ty samozřejmě zábrany, tady bylo pódium a bylo to asi takhle od toho pódia, takže fakt jako metr. A ještě tam stála Týny, dobře, tak metr a půl až dva metry od Týny. A nebyla tam možnost teda toho, že by Týny jako podala ruku, protože to bylo fakt daleko, to by se nenatáhlo, to by spadla dolů. Ale prostě my jsme byli v první řadě a já jsem to všechno točila. A teď vám chci teda vysvětlit, psali jste mi, teda ne moc, psalo mi fakt jenom málo lidí, že vám vadí, že jsem na tom koncertě točila jenom sebe a netočila jsem z větší části Týny. Já jsem točila půlku sebe a půlku Týny, ale víte proč? Protože tady jde o to, že na to budou jednou tak krásné vzpomínky,
prostě jako to musíte pochopit. Já jsem čekala 4 roky na to, až uvidím Týny a všechny ty moje pocity mám natočený na kameře a jsem za to nesmírně šťastná, že jsem to fakt udělala. A prostě chápu, že vám to třeba vadí, že jste chtěli víc vidět Týny, tak se podívejte na Jančin vlog, tam je 3/4 videa jenom Týny, ale já jsem prostě chtěla mít naše pocity natočený a mám to a jsem za to fakt ráda, takže proto jsem točila nás. Janča točila Týny, já točila nás, takže můžete se podívat na oba dva vlogy a uvidíte obě dvě strany. Takže tak, no a bylo teda Confi in Me, ta písnička, to už byl jenom kousek, protože to jsme byli ještě pořád v těch našich řadách, takže tak třetinu písničky jsme byli v té první řadě u podia, to jsme teda obě dvě šíleně řvali a furt jsme řvali, o můj bože, my jsme v první řadě, o můj bože, a furt to o můj bože. To tam bylo tolikrát v tom videu, že to ani není možný, to kdyby někdo spočítal, tak je jich tam miliarda. A pak teda bylo En mi mundo, přitom jsem vyřvávala spíš text písničky. Pak bylo Great Escape, to jsme furt řvali na Marianu, Týninu maminku, aby nás natočila, takže nás natočila na svoje Instastory. Tady máte fotku, kde vidíte mě s Jančou v té první řadě. A pak byla poslední písnička Siempre Brížaras a tu jsem celou probrečila. A pak byl konec. A při té písničce En mi mundo, myslím, tak Týny ukázala na mě s Jančou někam, buď to na mě nebo na Jančou, na jednu z nás, prostě dvakrát. Dvakrát na nás ukázala jakože takhle a pak nám jednou zamávala a my jsme úplně totálně začali řvát, ale šíleně prostě na tom videu, jakože En mi... To bylo moc nahlas. Sorry. No, takže takhle nějak to teda asi jako znělo. To bylo úplně úžasný, prostě vzpomínky forever. A pak, jak už jsem říkala, teda to skončilo a my jsme šli na meet and greet. Ale ještě předtím, víte, jak přesně v Rebrížana spadají takhle ty bílý třásničky, takový ty papírky. To byla nejlepší věc. Po tom koncertě, oni to tam, ty sekuritáci, takhle hraběma, koštětem to tam takhle zametali na jednu hromadu, tam byla takováhle hromada a já tam seděla na zemi u té hromady a z té hromady jsem to tahala do svého batohu, takže já mám tady takhle, ono je to splácný, jako jo, ono je toho dohromady asi jako takováhle hromada, když to vydáte z toho, ale takhle jak je to splácný. Kolik jich tam může tak bejt? No, několik tisíc. 10 000 zhruba těch třásniček papírků mám. Fakt úplně miliardu. A to je prostě úplně neskutečný. Prostě. Lidi tam chodili a divili se tomu, že já tam ležím na zemi prostě u těch papírků a sbírám je do svého batohu. Ale Janča to dělala taky, my jsme obě dvě je museli mít. A jsem ráda, že je máme, protože to je další vzpomínka. No tak teď jsme teda šli na to meet and greet konečně a přišla tam nějaká paní a dávala nám papírky, takový ty lepící, aby jsme si je napsali sem se jménem. Takže jsme se to tam napsali a pak nás postupně pouštili do té místnosti, kde byl ten přímo ten její bodyguard, ten její, co si veze sebou na každou z těch show a měla ho i na Violeta Life. To je nějaký její ochránce, nevím, chodí s ní úplně všude, po hotelech, po obchodech, všude. No a tak ten nás tam teda pustil, pak teda babičku tam nepustili, protože ta neměla meet and greet, ale nějaká paní viděla za těma dveřma prostě, co je do meet and greet, tak tam stála, tak ji tam teda viděla a říkala, pojďte sem, dala jí ten náramek a pustila ji dovnitř. Takže babička tam nakonec byla s náma, úplně wow, úplně úžasný, takže nakonec jsme tam byli všechny a ty paní tam vevnitř začaly něco říkat, my jsme vůbec jako vlastně neposlouchali, já jsem neposlouchala vůbec, co říká. Janča to má natočený, já jsem byla ve stresu, já jsem vůbec nevěděla, že ani dejchám. A pak nám teda dali vodu, což jste mohli vidět ve vlogu, taky jsem říkala, že je to nejlepší voda za 10 000, protože my jsme celý den nic nepili. Jednou jsme se napili z Violeta pitička. A pak jediný, co jsme teda pili, tak byla ta voda, takže za to jsme byli úplně šťastní, že máme vodu. A pak to byla asi ta nejlepší část dne. Já jsem zapla svůj mobil, teďka jsem ho takhle držela a říkám, tyjo, teďka tudy někudy přijde Týny, tady s těma dveřma, teďka přijde
A já jsem to nečekala. Já jsem prostě řekla, teďka přijde. A ona v tu chvíli přišla. Oni se otevřeli dveře a ona přišla. A teďka ona šla tudy, takhle za mnou. A já jenom, ona jde tudy, o můj bože, teď jsem držela takhle ten mobil. Tak úplně nevím, co jsem to dělala, já blbá. Prostě jsem tam takhle strčala do půl cesty tu ruku, jak kdybych byla pozděžená, prostě nevím, proč jsem ji tam strkala. Abych jako zaterasila cestu Týny, nebo co, já nevím. Teďka se Týny podívala tak na tu moji ruku, pak se podívala na mě a jenom, olá, jo, jako, že asi jsem úplně blbá. Tak postupně teda pouštili na to meet and greet, pak najednou naše řada. Teď nás poslali takhle si stoupnout do zástupu, aby jsme mohli k Týny. A my si Jančo úplně mimo z toho, že prostě pane bože, teďka objevíme Týny, jako vážně. No a nastala řada na Janču. Týny byla úplně totálně v šoku z toho, že má Janča vytetovaný na noze napsáno Týny 100 SL. A pak ještě z toho, že má tady All You Need Is Love. A prý jenom, o můj bože, mami, pojď se na to podívat, ona tady má vytetovaný moje jméno, teďka objeví úplně jako, že wow, to bylo docela hustý. A pak přišla řada na mě. My jsme se tam měli jakože někam dát ty věci, já jsem je tam zahodila. A šla jsem přímo k Týny, prostě přímo k ní. Teďka ty lidi, co tam byli, jako si říkají, kam zahodila ty věci, tak ty pro ty moje věci šly, vzali je a dali je někam úplně jinam. Ale mě to nezajímalo, já jsem si toho nevšimla, já jsem to viděla pak až na tom videu. No. A teď jsem jí obejmula a řekla jsem jí, ve stresu jsem jí řekla I love you more than my life, což znamená miluju tě víc než svůj život. A ona na mě jenom nějaký, oh, hi. Vůbec nevím, jestli mi rozuměla, když mi na to řekla, oh, ahoj. Nevím. Nevím, co jako ti myslela. Vůbec jsem to nepochopila, ale pak prostě vůbec si nepamatuju, jak to celý probíhalo. Vím, že mi tam říkali, usměj se na fotku a fotka a fotka, ale já jsem je nevnímala. A pak Týny řekla, jak mi to podepisovala, jaký je tvoje jméno, ale já jsem jí nevnímala a furt jsem mluvila to svoje, furt jsem říkala, přejedeš prosím do Česka, Týny, přejedeš do Česka. Řekla jsem jí úplně přesně, ještě jsme se chtěli zeptat, jestli někdy přejedeš do Česka. A ona na to, oh, I wish to, I wish I was there, což znamená, jo, přála bych si být tady. A pak se podívala na svoji maminku, takže to byl úplně nejlepší moment asi z celého toho, prostě toho, když si řekla, že by si přála bejt a pak se podívala na mamku jakože podívej se na ní, chudák malá, protože já jsem celou dobu brečela, já jsem byla úplně užvaná a Týny sama od sebe mě obejmula třikrát. Pak jsem se s ní udělala tu fotku a úplně vím přesně, co jsem si myslela při tom, co jsme dělali tu fotku. První věc je, že jsem ji držela takhle, tak jsem prostě cítila ty její vlasy. Tak první, co mě úplně napadlo, jakože, oh můj bože, vlasy. A hnedka druhý, co jsem si myslela, bylo, teď na té fotce budu vypadat jako užvaná kydlubná a prostě budu červená, bude to hnusný. Takže to úplně přesně si vybavuju, že když jsem se koukala do toho mobilu, že jsem přemýšlela nad tímhle. A pak když mě obejmula po druhý, tak si pamatuju, že jsem přemýšlela nad tím, že když jsem byla nad Chrissy, tak jsem zapomněla si k ní čuchnout jak voní. Takže teď se musím čuchnout jak voníš. A jsem si k ní čuchla prostě. Jako jo, jako fakt, prostě debil, jsem si čuchla k Týny. A hnedka potom mě právě napadlo to, že taky jsem si říkala na Chrissy, že škoda, že jsem si nešáhla na její vlasy. Takže hnedka po té fotce, co jsem držela ty její vlasy, tak jsem potom se musela ještě šáhnout na ty její vlasy. A v tu chvíli mě to strašně zklamalo, protože jsem cítila, jak je měla úplně hrubý, což znamenalo, že prostě to jsou příčesky, že jo. Si říkám, to je tak škoda, to nejsou její pravý vlasy. Ale pak mě to napadlo jenom tak na zlomek sekundy prostě a pak už jsem zase nevěděla vůbec o ničem. A za jednu věc, prostě bych se asi zavraždila teďka v tuhle chvíli. Když mi podepisoval tohle ten plagát, to bylo všechno v pohodě. A potom oni už říkali jako, že Lea, už musíš jít. A já jsem jí řekla, tenhle ten plagát jsem s omylem zmačkala v první řadě, když jsme jakoby byli na tom, u toho pódia a koukali na tebe. A já jsem to řekla takovým hlasem, jakože jsem strašně brečela. Ona mi nerozuměla, ale jenom se koukala. Yeah, yeah, thank you, jo. A obejmula mě. A vůbec nevěděla, co říkám. A já vůbec nerozuměla tomu, že ona mě nerozumí. Já jsem tu chvíli nepřemýšlela, říkala jsem po nějaký kraviny.
Ale prostě zjistila jsem, že když Týny neví, co říkáte, nerozumí vám, tak vás obejme, aby to nějak zakecala. Takže mě takhle obejmula dvakrát. Protože jsem byla pak úplně strašně v šoku, vůbec jsem nevěděla co. No tak pak prostě mě už vyhodili, tam přišla za mnou ta její asistentka a už mě prostě brala za ruku, že jdeme. Tak jsme odešli a Janča tam naběhla a říká, že chceme fotku spolu ještě. A teďka mi zavolali a tam prostě slyšeli tak všichni Lia, Lia, come on, Lia. Protože Lea je jakoby anglicky Lia. A teď já tam úplně, co? Jo, teď jsem běžela k Týny, jsme jí obejmuli obě dvě s Jančou takhle z jedné strany, ona jenom cítím jako hamburger, jsem tady jako nějaký to zmáčklý štěně tady, protože Janča z jedné strany a z druhé strany, teďka obě dvě jsme jí takhle drželi prostě to, chudák Týny. A pak ještě Janča, že ještě jedno, a teď jí dala jakože pusu, a já, co dělá? Jo, pusu, tak jsem jí dala taky pusu, ale na ty fotce, kterou máte teďka tady, je vidět, jak Týny prostě, Týny, jak Janča je úplně strašně šťastná, jak jí dává tu pusu, úplně v pohodě, krásný, a teďka tam jenom... Já jsem byla úplně strašně, ale strašně prostě v šoku, já jsem nevěřila tomu, že jsem ji potkala, takže já to... Jo, vypadám to fakt jako kdybych měla zubák kačeny, ale... Víte co, to už je prostě jedno. Až ty nepotkám znova, tak to napravím, udělám lepší fotky, udělám lepší. Tentokrát budu myslet na to, že mám míň mluvit, ale víc jako dělat nějaký skutky prostě, jo, víte co. Chápete. Pak prostě nás teda už vyhodili, já jsem si vzala věci, ještě jsem si stihla udělat fotku s Marianou, s její maminkou, no a pak nás vyhodili už ven. A jaká Janča prostě jenom koukala a pak... Babi, děkuju. Tak úplně jsme začali všichni brečet, objímali jsme se tam, to bylo prostě obětí vzájemný, všichni jsme se objímali navzájem. Já prostě musím říct, že Jančina babička je asi ta nejlepší babička, kterou jsem kdy potkala. Jako já vím, že babička na moje videa nekouká, tak to můžu říct, že moje babička by tohleto pro mě v životě neudělala. Protože moje babička je jiná. Ona prostě těmhle věcem jakoby nerozumí. Ono jí to nezajímá takhle. A řekla bych, že jí vůbec nezajímám ani já, když zapomene na můj svátek a přijede, nic neřekne ani. A prostě co udělá? Ona má jedinou dceru, což je moje mamka. Zapomene na její narozeniny prostě jako... To by v životě babička neudělala, takže já jsem strašně šťastná, že jsem potkala aspoň Jančinou babičku. A ten den jsem si užila stejně, jako kdyby to byla moje babička, protože ona se tam starala o mě. Já brečím. Ona se tam prostě starala o mě jako o vlastní vnučku. A já jsem jakoby za to hrozně vděčná, protože... Proč brečím? Já jsem... Jakoby poznala, jaký to je mít babičku, konečně. A prostě brečím, já prostě nevím proč. Takže za to jí vlastně děkuju, že tam byla s náma a že mi dala pocit toho, že je to fajn mít babičku. A bože, co dělám? Budu vypadat jako mrož. Doháje. To je asi... Asi je to zpětná vazba na to, že prostě ten den jsem si užila úplně minimálně, maximálně. Úplně nejvíc na světě. Bože. Fuh. Teď vypadám jako kdybych prostě v životě neviděla babičku. No, vlastně v podstatě v životě jsem žádnou nezažila a Janči babička byla první babička, kterou jsem zažila doopravdy jako opravdickou babičku. A potom, co teda skončila ta objímačka a tohle, tak jsme šli teda ven. Udělali jsme do vlogu závěr, takže obě dvě jsme začali točit. Teďka babička tam oběma do toho vlogu prostě ahoj! A to bylo strašně krásný. No a pak jsem zavolala rodičům, kteří už tam na mě čekali před tou halou. Takže Jančina babička řekla, že teda půjde se mnou, jakože mě tam bude doprovodit, tak teda
Jenča i babička šla se mnou a naposledy jsme se všichni obejmuli u auta a doufám, že to jako nebylo poslední s Bohem, protože já jsem se s tou Jenčí babičkou cítila úplně strašně dobře a doufám, že někdy mě někam vezmou zase. Doufám, že až příště bude týdny v Německu, že pojedeme spolu, že mě konečně vezmou s sebou. To by bylo super. No a pak už jsme jenom dojeli domů. Já jsem celou noc prospala, teda celou cestu jsem prospala a pak jsem slyšela, jak mamka říká něco o Ústí. Říkám, že už bychom byli v Česku, tak jsem se připojila na data a jo, konečně jsme byli teda v Ústí, takže jsem se připojila na data a všechny videa, fotky jsem nastrkala na Instagram, takže se tam běžte podívat, máte ho v popisku videa. A všichni prostě se mi tam psali, že to bylo úplně skvělý, já jsem z toho byla úplně nadšená. Byl to nejlepší den mého života, nikdy jsem lepší den nezažila a jsem strašně šťastná, že jsem tam mohla jet, takže děkuju rodičům, že mě tam vzali, i když tam trpěli 10 hodin někde v autě, prostě v zimě seděli a čekali, ale jsem úplně strašně šťastná, že jsem tam byla. A tímhle s tím bych teda ukončila tohleto video, než se zase rozbrečím, protože jsem poslední dobou nějaká citlivá. Od té doby, co jsme přijeli z Týny, tak brečím každý den, protože se mi po ní strašně stejská. To je jasný. Komu by se nestejskalo, že jo? Protože ono je prostě, jakoby... Prostě ona je smysl mýho života. Ona je moje droga. Já už zase brečím, ach jo. Teda ukončila a děkuji, že jste se na ně podívali. Takže tam pište mi teda na Instagram do komentáře pod příspěvek, že bude Ask Stýny God Mista and the Tour, tak mi pište teda otázky. Plus mi sem dolů pod video napište, jaký byste chtěli ještě třeba video já a Týny, protože už mi žádný nenapadá a tohle série bych určitě končit nechtěla. A děkuji moc, že jste se podívali. Doufám, že vás nějak nedostalo to, že jsem tady brečela, doufám, že vám to nevadilo a mějte se krásně, uvidíme se příště u dalšího videa a uvidíme se příště na zastávce Týny. Mějte se krásně, ahoj!